Takže čus lidi, já vítám u nového videa a dneska se jdeme podívat na rozchod Doda s jeho nějakou přítelkyní, takže se na to jdeme podívat. Nechte nás se země na reakční chce, nebojte, jenom prostě teďko se mi chce reagovat, protože gaming prostě se mi nechce natáčet, takže se musíte spokojit s tímto, tak teď. Já vás vítám u videa, který jsme mysleli, že s Barčou nikdy nebudeme točit, protože tohle je rozchodový video. Chtěli bychom vám vlastně oznámit, že jsme se rozešli, že jo? Už jsme spolu byli 3 roky, ten rok, a možná to nám jako vždycky vypadalo, jako že náš vztah je super, jo, že se nic neděje a tak dále, ale hele, jako je to normální, že prostě ty vztahy na internetu prostě vypadají jinak, než ve skutečnosti jsou. A v našem vztahu jsme se potýkali se spousta věcma, měli jsme na spoustu věcí odlišný názory a snažili jsme se jakoby několikrát se dát jako dohromady, protože jsme se rozešli víckrát, jo? No a tohle je asi náš jakoby pátý rozchod, s tím, že to je jakoby podruhý, co to dáváme nějak jako na internet. A Cože? Ne? Šopa Legada dostala. Hej, teďko mi řekni, jestli on se taky nedívá na Šopa Legadel, vole, protože to je brutální. Šopa Legadel verze prostě 5x rozejít, vole. Kámo, proč prostě, vole? Jsi neplatil, vole, kino, nebo čokoládu, nebo pítě to, kámo. Já to nechápu, ještě já to nechápu. Jo, to znamená, že teď prostě příštích určitě x dnů, x měsíců, pravděpodobně možná x let už spolu s Barčou nebudeme, ale jako stát se může cokoliv, každopádně oba to sedíme stejně, oba jsme se jako že bychom asi chtěli oba pokračovat jinou cestou, takže Barča by vás chtěla poprosit o to, abyste se jí furt neptali na mě a tak, což jakoby na jednu stranu, že jo, je to prostě riziko tohle povolání, to, že jsem prostě youtuber, takže jsem známý a Barča taky byla známa, nebo je známa, tak vlastně, že nás s tím otravujete, ale chtěli jsme vás poprosit, abyste nikoho z nás dvou s tím neotravovali, protože to je jakoby osobní věc, ale přece jenom tohle video točím z toho důvodu, že jsme spolu natočili spoustu videí, takže mi dává jako rozum, abyste tohle věděli. Každopádně jsme s Barčou spolu v pohodě, chtěli bychom být v pohodě, takže doufám, že v pohodě budeme, ale vy, co máte zkušenosti se vztahama, tak jako víte, jaký to bývá. Takže Dodo, já ti něco řeknu. Jakoby reálně, ty jsi s Barčou rozešel 5krát, vole. Počkej, cože tam řekl, vole? Já, vole, jsem trošku dával pozor. Každopádně jsme s Barčou jsou v pohodě, chtěli bychom být v pohodě, takže doufám, že v pohodě budeme, ale vy, co máte zkušenosti se vztahama, tak jako víte, jaký to bývá. A tak, máš k tomu co říct? Hej, teď Konstabara. Ne, já nechci nic říkat, hej, kamo, teďka to končí to video a teďka vole se. Jo, jsme friendly family candy, family friendly content, dráčkové, Ok, asi nechceme vědět, co jsem tam řekl, ale no prostě řekl jsem to něco zprostý a nechci za to dostat zbytečný hate od Dodovy fanoušky, takže tady to přeskočíme, úplně všechno to přeskočíme a jdeme to sledovat dál. Mám si řekl už úplně všechno. Ty jsi to vlastně řekla? No, neřekla, ty jsi řekl za mě. A řekl jsi to dobře? Řekla si to tak, jak to cítím já. Takže budu ráda, když nebude to. Kamo, hej, kamo, reálně. Já jsem to vypl. Já tady ten mikrofon miluju, ale já nechápu, proč. Ty vždyť to jsou NPC vedle NPC, kámo. Kámo, vždyť ty Kámo. Dodo, já ti něco vysvětlím, jo. Brácho, řekl jsem to dobře. No, hej, dobré. Spekulovat, jelikož prostě se to stává, je to součástí života a budeme oba rádi, když prostě to pochopíte a
nebudou žádný konspirační teorie, prostě je to tak a budu ráda, když to budete respektovat. Takže tady to máte potvrzení Barče. Tady to není žádný apríl. Takže děcka, není to apria ani prank. Takže to respektujte. Doufám, že to respektujete. Kurňa mi zase padá mikrofon. Tak. Abyste si mysleli, ale jakož už prostě poslední dobu to nebylo v pohodě mezi náma, tak už si myslím, že jsme oba s tím být smířený, než kdybychom se jako rozešli přímo tečko. Protože když jsme se rozešli vždycky přímo tečko, tak oba jsme měli v sobě spoustu emocí, to je jasný, že jo, ale tečko už je to takový trošku s odstupem času. Dokonce jsme spolu po rozchodu tečko točili jedno video, že jo, otvírání Pokémon. Ale pravděpodobně už se s Barčou nevidíte žádný videa, že jo? Asi to tak bude, no. Takže tak. A prosím nespekulujte o různých věcech, jako nic jsme si neudělali, nic si dělat nechceme, jsme spolu v pohodě. Lidi, já vám něco musím říct. To je normálně, reálně. Normálně, reálně Shopaholic Adele verze. Tak a máte to. Ale prostě myslíme si, že k sobě pravděpodobně nepatříme, takže budeme do budoucna asi bez sebe. Možná budeme kamarádi, to nevíme. Spoustu lidí jako říká, že po vztahu být kamarád s přítelkyní nebo s přítelem je takový trošku divný, trošku blbý. To my nevíme, tohle byl můj první takhle dlouhý vztah, tvůj taky, že jo? Já taky, jako takhle první, takže... Takže tohle je náš takový první velký rozchod, který jakoby je velký, protože jsme spolu byli 3 roky prostě. Každopádně tohle je teda asi všechno, pokud ty už nic nemáš. A mě už je... A Počkej, já neplatí náhodou dodali ty sušenky, vo. Aby, kámo, ona nebude mít peníze, kámo, on jí vyhodí? Čum, kámo, ona opět hej, čum, ona opět brečí? Takže, počkej, já jsem tady napsal jeden komentář. Hej, Dodo, to troluješ, ne? Já si reálně myslím, že to troluje, kámo. Ale jakoby teďka podle té Barči vidím, že asi ne. Mějte se a buďte sebe hodní. Čau. Varování k tomu, že jsem vůbec nechtěl urážet Doda ani nic, ani jeho tvorbu. Jenom říkám v tom stavu, co mi přijde divné, co mi přijde prostě divné. A jako malý jsem sledoval dřív Doda na Twitchi a teďkonc prostě jsem jenom chtěl zareagovat tady na to, jak se rozešli a přišlo mi to trošku divné, jak se tam něco řekl. A jinak to není vůbec urážka jeho ani ničeho, jenom prostě jsem tam reagoval na to, co bylo divné a to je všechno.